ty děti, jestli někdo dneska vůbec přišel. A vidím nějaké zuby. A mák. Jejda, takový krásný dalekohled. To uvidím i na měsíc. Podívám se na měsíc, je, koho tam vidím. I ty, a je doma. Jejda. Podívám se znovu. Je, a vidím tam nějakou červenou oponu. A za tou oponou já tam vidím domeček, kočičku a pejska a kalendář. Co to je napsané v tom kalendáři? 9. února 2021 pejsek a kočička mají narozeniny. Jejda, tak to musíme jít se podívat na návštěvu za pejskem a kočičkou. Tak, a je to pravda. Oni dneska mají narozeniny. Tak, pejsku a kočičko, vy dneska máte narozeniny, vy se ale máte. No, to my se máme s pejskem. A na takové narozeniny to se dělá dort. Co, pejsku, uděláme si nějaký dort? To je dobrý nápad, takový dort. Do takového dortu se dávají samé dobroty. No, to máš pravdu. A my se máme. Tak si uděláme ten dort. Víš, kočičko, musíme ale první do spíže pro nějaké ty dobroty, co se dávají do toho dortu. No, tak to bude. Hurá! Je, tolik dobrot jsme našli v té spíži. Pojď, musíme jít ještě do té kuchyně. Jejda, zase nějaký kamínek ze stezky. Ty jsi ale nešikovná, Zuzko. Je, tu máme schovanou tu kuchyni. Položíme si to tu. Tak dívej se, taková pěkná trouba. My se ale máme. To si ten dort v ní upečeme. Ale nejprv všecko musíme dát do toho hrnce. Všechny ty dobroty, co tu máme, je, aby byl ten dort úplně ňam. Je, co tu mám? Je, máme tu mandarinku. Pejsku, to je tvůj oblíbený syreček. Brambůrek. Je. Musíme to zamíchat, kočičko. Yeah. To voní, to voní. Co tam ještě máme? Máme tu houstičku. Brokolici. Pejsko, dívej se, je tvůj oblíbený páreček. A ještě nám tu chybí husí hlava. Je, kde jsme ho nechali v té spíži? Tak, dáme tam husí hlavičku. Pěkně to promícháme. Ještě tam dáme nějaké vajíčko. Pak ještě co tu? Mňam, mňam, mám tu kuřátko. Masíčko. A ještě nějakou kůžičku. Je, to bude ale dobrý dort. Tak. Už si myslím, že toho tam máme dost, kočičko. No, já se taky dívám, že už je nám tam toho víc nevleze. Tak. Tak, teď to musíme dát do trouby, ať nám z toho udělá se pěkný dort.
uděláme. Šary, Mary, ježiš, ta pec je ale těžká. Ježiš, furt to je těžká. Je, už je hotový. Hurá. Musíme ho vytáhnout. Tak, kočičko, vem ho. Je, ten je ale horký. Ten je horký. Musíme ho dát vychladnout. Dívej, tak, dáme ho vychladnout. Tak. Je, ten je ale hezký. Dáme ho vychladnout. Půjdeme a uvaříme si kávičku. A půjdeme si odpočinout. Než nám ten dort vychladne. Tak. Tak, kočičko, zapni nám to. Tak. Je, to se nám to vaří. Hotovo. Tak, to opatrně vem, pejsku. Já si vezmu svůj. Půjdeme do domečku a počkáme tam, než nám ten dort vychladne. Tak a mezi tím, než si tam pěkně odpočíval pejsek a kočička, přišel někdo. Co to cítím? To je ale nějaká dobrota. Je, kde to je? Tak. Tak, no. Tak, tak, je. Tak, milé děti, zavřete si očička takhle, ale pořádně. A pokud tam jste rodiče, opravdu schovejte dětem ty očička, protože uvidíte, vlastně jenom uslyšíte, jak je moc zlý ten pes. Tak, už máte hotovo? Tak. Tak moc je zlý ten pes. Tak. Co to? Tady cítím nějakou dobrotu, to je on. Já to musím sníst. Jejda, to bylo ale dobrý. Musím si odpočinout. To, ale co se nestalo? Pejs začal strašně moc naříkat. Ovej, ovej, to mě bolí to bříško. Z čeho já to mám? Jejda, jejda, co já budu dělat? Tak hodně naříkal, až se zbudila kočička i pejsek. Jejda, kdo nás to budí? Nějaký pejsek. Au, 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 to mě to bolí, to bříško. Au, au, au. Je, kočičko, musíme se jít podívat, on nějak naříká. Tak pojď, pejsku. Jejda, co tu tak naříkáš? Mě tak strašně bolí to bříško. A i zoubky mě začaly bolat. A z čeho tě to bolí? No já jsem tu něco vonavého našel. A já jsem to sežral. Je, kočičko, podívej se. On nám snědl ten dort. To se ale nedělá. Pak tě z toho bolí bříško. Protože ten dort byl teploučky, zrovna upečený. No, ale neboj, za chvilku ti to přejde, musíš si jít odpočinout. A jestli chceš, můžeš si jít odpočinout do našeho domečku. My tě tam klidně odnesem. Tak. Tak si odpočíň.
A jak tak odpočívali, někdo zaklepal. Je, přišla vám pošta. Co se píše, co se píše? Milá kočičko a pejsku, protože máte dneska narozeniny, tak vám ještě posílám malé překvapení. Překvapení, ale až se setmí. Pusu a pac posílá Eliška. Tak a jak se tak začalo stmívat? A už byla pomalu tma. Kočička s pejskem pořád odpočívali a říkali si, to jsme měli ale krásné narozeniny. A ten dort. Eliška jim poslala ohňostroj.